Vítejte u, aby bylo jasno. Víte, že ex-ministr Hermann bude konzulem státu, jeho špičky si čile dopisovali s Hitlerem. A který se u nás domáhá obrovského majetku. A víte, že koordinátorem volební kampaně Piráta Bartoše je člověk, který chtěl zakázat vystoupení kapely Ortel. A do třetice. Víte, jak masivně se propadla ekonomika Evropské unie za posledních deset let ve srovnání se světem? Pojďme na to. jsou politici, kteří doma až tak nezáří, za to v zahraničí je milují. Jedním z nich je bývalý ministr kultury, politik KDU ČSL Daniel Herman. Hvězda někdejšího kněze a pobočníka kardinála Vlka, který, jak přiznává, i z důvodu celibátu odešel z církve, prudce stoupá. Oblíben je zejména v německy mluvících zahraničních kruzích, které si činí nebo činili majetkové a územní nároky na Českou republiku v souvislosti se zákonným vyvlastňováním po druhé světové válce. Ale po pořádku. Lidovec Daniel Hermann, loni jako čestný spolupředseda česko lichtenštejnské společnosti, převzal státní vyznamenání, kterému propůjčil německý spolkový prezident za dlouholetý přínos procesu česko-německého porozumění a smíření. Letos na jaře byl Daniel Hermann jmenován konzulem Lichtensteinska v České republice. A do třetice, letos v létě má dostat s evropskou cenu Karla IV. od Sudeto-Německého Landsmanšaftu. A víte za co? Landsmannschaft považuje Daniela Hermana za mimořádného křesťanského stavitele mostů a usměřovatele. Daniel Herman možná mosty skutečně staví. Je ale otázka, zda jsou to mosty přátelství mezi občany suverénních států nebo spíš mosty k majetku Němců, kteří se zapletli s Hitlerem a jejichž majetek byl po druhé světové válce zákonně zabaven ex kultury Herman proslul tím, že navštívil v roce 2016 jako první člen české vlády sudeto německý sjezd. Účastníky sjezdu Landsmannschaftu tehdy pozdravil slovy milí krajané. Připomínám, že sudeto německý Landsmannschaft je organizace, u jejíhož zrodu stály němečtí nacisté a která si řadu let dělala územní a majetkové nároky na naši zemi. Sám Herman uvedl, že jeho návštěva sjezdu sudeto německého Landsmannschaftu měla na české politické scéně podporu všech tří koaličních stran. Vnímání sudeto německého jako milých krajanů tedy podporovalo ANO, ČSSD a KDU ČSL. A sudeto německý není jediný, kde si pružného lidoveckého politika dříve katolického kněze velmi váží. Dalším místem, kde se těší Daniel Herman podpoře, jak už jsem naznačila, je Lichtensteinské knížectví. A také Herman měl Lichtensteinské knížectví vždy v oblibě. Poslechněte si, jak před sedmi lety zahajoval Lichtensteinský den. Je pro mě opravdovou radostí a ctí, že vás mohu pozdravit u příležitosti tohoto Lichtensteinského dne na Karlově univerzitě. Historicky, kulturně jsme propojeni. Česká republika a Liechtensteinsko patří k sobě. Připomínám, že Lichtensteinci si stejně jako v minulosti, sudeto německý Landsmannschaft, činí nároky na majetek, který jim byl zákonně prostřednictvím dekretů prezidenta Edvarda Beneše zabaven po druhé světové válce. A víte proč? Protože se představitelé knížectví, včetně jeho hlavy France Josefa II., přihlásili podle dobových dokumentů už v roce 1930 k německé národnosti, což ovšem nyní spochybňují a popírají. Zápis ze sčítání lidu ale hovoří jasně. Váleční tisk, lichtenštejnské archivy a studie historiků dále dokládají, že hlava lichtenštejnska, kníže Franz Josef II., osobně navštívil Hitlera. Blahopřál Hitlerovi k uzavření Mnichovské dohody jako zdroji celosvětového míru. Blahopřál mu k narozeninám i k přežití atentátu. Hitler na oplátku vřele děkoval a blahopřál Franci Josefu II. k snědku. Lichtensteinský kníže podle historických studií také podporoval útočné oddíly NSDAP a budování jednotek SS v odstoupených sudetech. A víte, co má tento příznivec Hitlera společného s Danielem Hermanem? dostal stejné ocenění od stejné organizace, tedy Evropskou cenu Karla IV. od sudeto německého Landsmannschaftu, určenou osobnostem, které se zvláštním způsobem zasloužily o porozumění a spolupráci mezi národy a zeměmi střední Evropy. No, při pohledu na korespondenci mezi Lichtensteinským knížetem a Hitlerem se dá konstatovat, že kníže se o spolupráci a porozumění opravdu snažil. Lichtenštejnský kníže Franz Josef II. cenu obdržel v roce 1963. A stejnou cenu obdržel v roce 2016 i jeho syn a nástupce, Hans Adam II. Ale o něm až za chvíli. Teď pojďme zpět k požadavkům Lichtenštejnska na naši zemi. Lichtenštejnsko se u českých soudů domáhá rozsáhlého majetku. Pro představu z dostupných zdrojů vyplývá, že jde zhruba o 70 tisíc hektarů půdy v různých částech republiky a o řadu zámků, včetně například lednicko-baltického areálu, panství Adamov, zámky Bučovice a Velké Losiny i hrad Štenberg. Se zabavením majetku na základě dekretů prezidenta Beneše se Lichtensteinové nikdy nesmířili a využívali každé příležitosti, jak se jej zmocnit. A to i nezákonně, když v roce 1991 zapůjčilo Československo na výstavu do Německa obraz, který do konce druhé světové války patřil Lichtensteinům, současný vládce Lichtensteinska, už zmíněný Hans Adam II., na něj okamžitě vznesl vlastnický nárok a německé úřady obraz zadržely. Případ se dostal až k německému ústavnímu soudu a ten rozhodl jasně obraz se musí zpět vrátit do České republiky. A zdůvodnil to tím, že německé soudy nejsou oprávněny rozhodovat o majetku, který byl zabaven v jiné zemi v důsledku druhé světové války jako majetek německý. Ani německý ústavní soud tak nepochybuje, že se Lichtensteinové přihlásili k německé národnosti a že zabavení majetku bylo oprávněné. A Evropský soudní dvůr ve Štrasburku, kam se Hans Adam II. obrátil, rozhodnutí německých soudů v roce 2001 potvrdil. Majetek zabavený v důsledku druhé světové války jako německý se vracet nebude. Lichtensteinský kníže Hans Adam II., syn France Josefa II., který se přihlásil k německé národnosti a čile komunikoval s Hitlerem, obdržel také cenu Landsmannschaftu. Při přebírání vyznamenání z rukou poslta uvedl, že stejně jako jeho otec chce přispět ke smíření mezi sudeckými Němci a Čechy. Ještě v roce 2009 při první návštěvě České republiky tvrdil lichtenštejnský kníže, že by chtěli, aby jim byl majetek vrácen, protože takové řešení by bylo v zájmu i českého obyvatelstva. Nicméně zároveň říkal, že žalobu na vrácení majetku zatím nechystají. O tom, že se už deset let předtím o majetek soudil v Německu i ve Štrasburku, nepadlo ani slovo. Hans Adam II. rozdával úsměvy, přijímal ceny a tvrdil, že mu jde o normalizaci vztahů mezi Českou republikou a Lichtensteinskem. Tato situace se změnila v roce 2018. Jak vyplývá z dostupných informací, tehdy zamířilo k českým soudům 26 žalob, ve kterých Lichtenštejnci požadují hrady, zámky, lesy a zemědělskou půdu. Co myslíte? Na čí straně bude stát nový lichtenštejnský konzul v České republice Daniel Herman? A mosty mezi kým asi bude stavět? To ale není všechno. Loni v létě podalo Lichtenštejnsko stížnost na naší zemi k Evropskému soudu pro lidská práva ve Štrasburku. Podle Lichtensteinska je nepřípustné, že jeho státní příslušníci jsou českými orgány opakovaně označováni za osoby německé národnosti. A toto označení se uplatňuje i jako základ rozsudků českých soudů v majetkových sporech. Fakt, že ke stejnému zjištění došel i německý ústavní soud, a před deseti lety i Evropský soud pro lidská práva Lichtensteinci nezohledňují. Zřejmě se spoléhají na to, že pamětníci odcházejí, paměť bledne, dokumenty žloutnou, vlastenectví a osobní čest se vytrácejí a že i v České republice mají svou pátou kolonu. Možná spoléhají i na to, že lze s pomocí některých politiků, historiků a novinářů spochybnit, rozmělnit nebo přepsat dějiny. A že tedy i ve Štrasburku se rozhodne jinak než před deseti lety. Pokud Lichtensteinsko u soudu zvítězí, bude muset naše země vydat majetek lidem, které oceňuje sudeto německý Landsmannschaft, tedy organizace u jejíhož zrodu stály němečtí nacisté. A půda a zámky připadnou potomkům vládce, který blahopřál Hitlerovi k uzavření Mnichovské dohody v zájmu celosvětového míru. A upřímně mu za ní děkoval. Víte, kdo bude koordinovat kampaň celostátnímu lídrovi koalice pirátů a starostů Ivanu Bartošovi v ústeckém kraji? Budete se divit. Je to člověk, který chce zakazovat vystoupení kapely Ortel, volá po dobrých kádrových profilech u učitelů a jeho slovník na sociálních sítích mu musí závidět i fekální vůz. 32-letý otec na rodičovské dovolené, ale o něm až za chvíli. Jak známo, Piráti své kádry vybírají přepečlivě. V těchto dnech prošel sítem koordinátor kampaně této koalice pro Ústecký kraj. A to je velmi důležité. Nejen proto, že v Ústeckém kraji kandiduje celostátní lídr Ivan Bartoš. Ústecký kraj je důležitý ještě z jednoho hlediska. Právě k výsledku v tomto kraji se letos budou připočítávat hlasy, které občané České republiky odevzdají v zahraničí. A u Čechů v zahraničí měli Piráti mohutnou podporu už před čtyřmi lety. Ale zpět k Pirátskému koordinátorovi volební kampaně na Ústecku. Na tuto pozici vyhlásili Piráti výběrové řízení, při kterém se ptali, cituji, chcete být součástí nezapomenutelného projektu a pomoci dostat Piráty a stan Ústeckého kraje do vedení této země? Pirátským sítem na koordinátora, který má dostat koalici do vedení země, úspěšně prošel Adam Schenk, 32-letý softwarový inženýr na rodičovské dovolené. Ve výběrovém řízení dostal nejvíce bodů. A podle čeho koalice Pirátů a stan volebního koordinátora na Ústecku vybírala? Podle přísných kritérií. Nás nejvíce zaujala kompatibilita s programem Pirátů a stan a celkový dojem. Takže nejprve programové souznění koordinátora Bartošovy kampaně s programem Pirátů a stan. A to je zajímavé. Adam Schenk píše, že jeho praprarodiče byli už za Rakouska Uherska organizováni v sudeckých textilkách v sociální demokracii a jeho prarodiče po revoluci sociální demokracii obnovovali. Sám Schenk socialistům nevstoupil kvůli Jiřímu Paroubkovi a jeho zásahu na Čekteku a volil Piráty. Pak ovšem stoupil k zeleným a udělal politickou kariéru. Byl spolupředseda zelených v Praze na Žižkově, členem Komise pro sport a členem dozorčí rady Městské akciové společnosti. Po přestěhování do Roudnice nad Labem Bartošův volební koordinátor Adam Schenk ze Zelených vystoupil a zažádal o vstup k Pirátům. Programový průnik má, podporuje manželství gayů a lezeb, adopci dětí homosexuály, legalizaci marihuany i LSD. Sám sebe charakterizuje jako politického utopistu, který věří ve společnost, ve které budou lidé méně pracovat. A v pirátském programu ho zajímá například přechod k bezuhlíkové ekonomice a pozor, nerůst. Koordinátor kampaně Pirátů a stan na Ústecku v minulosti ostře vystoupil proti kapele Ortel. Zorganizoval petici proti tomu, aby Ortel hrál na tradiční řipské pouti. Adam Schenk byl tehdy opravdu velkorysý. Uvedl, cituji, nechceme tu kapelu zakazovat, ale upozornit na to, že není dobré zvát je na akce. Takže kapelu nezakážeme, ale zakážeme jí hrát na akci. Jak stanařské a pirátské. A jestli pak víte, co koordinátorovi Pirátů a stanu v ústeckém kraji na Ortelu vadí? Vadí mu texty. A pozor, to už tu 30 let nebylo. Vadí mu světonázor. A pak, že Piráti se stanem neloví v předlistopadových vodách. Poslechněte si koordinátora Pirátů a stanu, který byl v inkriminované době členem Zelených. Stojí to za to. My odkazujeme. Jednak na texty, které teda asi nejsou nějak nezákonné, ale pohybují se na hraně, ale vůbec vlastně na celý ten světonázor, který ta kapela prezentuje. Tolik tedy k souladu volebního koordinátora s programem Pirátů a stanů. Pokud se do něj vejde zakazování kapelám hrát na akcích kvůli jinému světonázoru nebo politické volání po zatykači na podnikatele tykače, které má Adam Schenk na úvodní stránce svého Facebooku, máme se pozvolení koalice Pirátů a Stanu opravdu na co těšit. Dalším kritériem, které komise Pirátů a Stan u volebního koordinátora zkoumala, byl celkový dojem. A ten stojí za to. Jednak se tam usvědčuje ze svých kádrových choutek, když požaduje, aby na Karlově univerzitě učili jen lidé s cituji dobrým kádrovým profilem a jednak dává nahlédnout do svého slovníku a politické duše. Takže o premiérovi si ústecký koordinátor koalice s největšími preferencemi myslí toto. O poslancích sociální demokracie si myslí toto. Vybranému slovníku Adama Šenka neunikla ani ODS, konkrétně Pavel Blažek a jeho manželka, nebo pražský zastupitel Filip Humplík. Pokud jde o automobilovou dopravu, má koordinátor Pirátů a stanu naprosto jasno. A jde na to politicky. Podívejte se, dokdy podle něj bojují pravičáci proti squatingu. Osobní automobily nazývá vítězný koordinátor exkrementy, které zpomalují provoz a ohrožují cyklisty a doporučuje je odstraňovat fekálním vozem. A v mezinárodní politice je podezíravý. To, že Rusko Dukovany nepostaví, ještě podle něj neznamená, že je nevyhodí do povětří. Adam Schenk, otec na rodičovské dovolené, byl navržen na gendermena roku. Neuspěl, i když se hodně snažil. A víte, jak ta snaha vypadala? navrhoval, že když je manželství svazkem muže a ženy, mohlo by se jmenovat muženaství. Adam Schenk studoval v Německu. Studium nedokončil, nicméně Německo obdivuje. A do budoucnosti se dívá skepticky. Doslova napsal. Narozen v devadesátkovém divokém kapitalismu, umřu za totálního rozkladu veřejného sektoru. Obávám se, že pokud zvítězí Piráti a stan, může se panu Šenkovi předpověď splnit. A rozklad veřejného sektoru se bude týkat nejen voličů Pirátu a stanu, ale i nás, kteří odmítáme zakazovat vystupování kapel kvůli světonázoru, požadovat po učitelích tzv. dobrý kádrový profil a volat po zatykačích na podnikatele nebo politické soupeře. Jak je vidět, o zbytky svobody nás nepřipravuje ani Moskva, ani Putin a dokonce ani Čína. Zvládneme to sami. Stačí volit ty mladé, nadějné a hlavně progresivní. Množí se případy, kdy nad naší zemí i nad každým, kdo by chtěl od Evropské unie dodržování pravidel nebo více demokracie, práská bruselský byč. Před několika dny zažalovala Evropská komise u Evropského soudního dvora naší zemi a Polsko za to, že diskriminují při volbách cizince. A víte proč? Protože u nás nesmějí být cizinci členy politických stran, i když za ně mohou kandidovat. A to je podle Bruselu panečku problém. Evropská komise komisařky Lajenové, to je ta dáma, která si při jednání s Tureckem neumí ani zajistit židly, nás žaluje, protože chce zlepšit volební práva občanů Evropské unie. Jaká je tedy situace teď, kdy údajně diskriminujeme cizince? V komunálních volbách i ve volbách do Evropského parlamentu u nás cizinci kandidovat mohou. Ovšem pouze jako nezávislí kandidáti. Takže například, pokud by si Ben Posled zařídil adresu v Olomouci u arcibiskupa Jana Graubnera a kandidoval jako nezávislý kandidát za TOP 09 KDU ČSL nebo ODS do Evropského parlamentu, může. Evropské komisi ale vadí, že český stát neumožňuje například Bentu Poslutovi do české politické strany vstoupit. Musel by chudák kandidovat jako nezávislý a tím Česká republika diskriminuje jeho právo být volen. Pokud si toto bude myslet i Evropský soudní dvůr, budeme mít problém. Prostě česká diskriminace cizinců podle Bruselu jako řemen. S dalším byčem nepřichází přímo Brusel, ale největší země Evropské unie, tedy Německo. Ministr zahraničí Německa Heiko Maas navrhuje, aby v zahraniční politice zmizelo právo VETA. A víte proč? Protože hledání konsenzu je přece komplikovanou disciplínou a může ohrozit samotnou soudržnost Evropy. Prostě, když to nejde silou, musí to jít ještě větší silou. Německému ministru zahraničí vadí například, že Maďarsko zablokovalo unijní protičínské prohlášení. Maďarský premiér Orbán kontroval zcela jasně, cituji, prohlášení Evropské unie nemá směrem k Číně žádnou politickou sílu a váhu. Vypadáme jako ubozí papíroví tygři. Svět se nám směje, když vydáváme prohlášení, která nemají žádné reálné dopady. A podle maďarského premiéra by se zahraniční politiky měly chopit předsedové vlád členských států Evropské unie. A maďarský premiér přišel s dalším zajímavým nápadem. Navrhl omezit pravomoci Evropského parlamentu. Pokud by se jeho návrh uskutečnil, mohl by český parlament zablokovat Bruselskou legislativu, pokud by se domníval, že je v rozporu s naším právem. Návrh premiéra Orbána pochází z projevu ke dní nezávislosti, který Maďaři slaví v souvislosti s odchodem posledního sovětského vojáka ze svého území. Viktor Orbán v projevu konstatoval, že nejdůležitější je nazývat věci pravými jmény. A také se toho držel. Vytvoření Evropské unie bylo podle něj odpovědí na politickou realitu po druhé světové válce, kdy polovinu Evropy okupovali američané a druhou polovinu sověti. Orbán dále citoval německé noviny, podle kterých si může svobodně vyjádřit jen 45 Němců svůj názor. Když Němci mluví o islámu nebo o vlastenectví, obávají se, že se dostanou do problému. Místo předseda Evropského parlamentu říká, že Polsko a Maďarsko musí hladovět. Místo předseda Evropské komise nazývá Maďarsko nemocnou demokracií, cituje Orbán a ptá se, co se stalo s Evropskou unii. A konstatuje. V roce 2008 představovala Evropská unie 25 světového HDP. V roce 2019 pouhých 18 V roce 2008 vyprodukovala unie 22 světové přidané hodnoty. V roce 2019 jen 15 Před 20 lety bylo z 50 největších společností světa z Evropské unie plných 14. Dnes je jich 7. Před 30 lety podala Evropská unie sedmkrát více patentů než Čína. Zatímco dnes Čína podá 14krát více patentů než celá Evropská unie. A z deseti největších světových finančních center není podle Orbána v Evropské unii ani jedno. Kam zmizel evropský sen? Ptal se Orbán. Maďarský premiér se dále vyslovil proti budování evropského superstátu a doslova prohlásil. Nebojíme se to říci nahlas. My, demokraté, kteří stojíme na národních základech, čelíme stavitelům říše, kteří jsou ve skutečnosti odpůrci demokracie. Brusel podle Orbána bojuje proti svým vlastním členským státům. Káže, vyhrožuje, donucuje a trestá. Zneužívá svou moc. V závěru projevu Viktor Orbán zdůraznil, že jsme dostali šanci zastavit proměnu Evropské unie v Sovětský svaz a proměnu Bruselu v Moskvu. Potřebujeme k tomu ale odvahu. Odvahu být demokraty a bojovníky za svobodu. Tolik maďarský premiér. Co myslíte? Máme i my svého Orbána? Zatím ho nevidím. Nashledanou.